Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a vítám vás při poslechu pravidelného zpravodajského pořadu Geopolitan. Tak jako každou středu a pátek můžete klidně posílat vaše dotazy i prostřednictvím našeho webového formuláře, který najdete na stránce www.radio.geopolitan.net. A než se dostanu ke zprávám, tak dnes mi přišla přes tento formulář jedna zajímavá zpráva nebo dotaz, tak já začnu jím. Paní posluchačka Alena z Prahy posílá následující dotaz. Pane Chytro, prosím, předejte tuto informaci organizaci na ochranu dětí, na kterou máte kontakt. To, co jsem viděla, mne totálně šokovalo. Děkuji, posluchačka Alena z Prahy. Teď mi posílá odkaz a jedná se o video, kdy před očima školáků základní školy tancovali nazí herci takzvaný pudrový tanec, a to během slavnostního ceremoniálu otevření Evropského hlavního města kultury v Bad Ischlu v Horním Rakousku. Já jsem to video viděl, já děkuji paní posluchačce Aleně za dotaz, nebojte se, my to máme rozpracované a takovéto excesy a takovouto progresi samozřejmě se snažíme blokovat a konáme proti tomu i patřičné kroky. Takže to jen pro paní posluchačku z Aleny a pojďme tedy na přehled dnešních zpráv, protože jich máme relativně hodně. Ambiciózní plány zatím selhávají. Evropská unie dodává Zelenskému pro válku na Ukrajině jen polovinu slíbené munice. LGBT lobby v Německu je drsně a těžce proti dětem. V rámci LGBT ideologie totiž chce německý minister Buschmann reformy rodičovského práva. Tato zpráva je důležitá i pro nás, protože samozřejmě česká LGBT nezisková organizace Jsme fér rozjela brutální obrovskou kampaň na uzákonění manželství pro všechny, který vede vlastně zejména k odebrání rodičovských práv většinové společnosti. K tomu ale později. Mnoho německých společností v krizi. Další zpráva, která se týká i České republiky. V rámci krize hospodářství v Německu píší obchodní asociace ohnivý dopis kancléři Scholzovi. Podíváme se na do Evropské komise. Byla pandemie koronaviru skutečně velkým experimentem? Eurokomisařka na Světovém ekonomickém fóru chválila digitální očkovací certifikáty COVID jako vzor pro zdravotní IA, to znamená umělou inteligenci. Opět aktuální žhavá zpráva, velice důležitá, protože v květnu se má podepisovat ve WHO ta šílená pandemická smlouva. Agentura OSN prý je součást problému na Blízkém východě, tvrdí ministr. Financování agentury OSN pro palestinské uprchlíky je v problémech. Podíváme se na zelenou lobby a diskuzi o agendě 2030. Agenda 2030 a klima ideologie pouze 3 kusy oblečení ročně, lety každé 3 roky a o 95% méně aut. Akce proti pravici v Německu z pohledu klimatických hnutí. My jsme tomu věnovali celý minulý pátek. Klimatické sekty v Německu opouštějí zelenou ideologii a místo klimaaktivismu nyní raději bojují proti takzvané pravici. No a nyní se vrátíme k tématu, které jsem již zmínil, a to hospodářské krizi v Německu. My si povíme dneska, jak se přímo dotýká i České republiky. V Berlíně krachuje 23 poboček cukrářského giganta. Krize dopadá i na Českou republiku. Hospodářská krize v Německu se přelévá do České republiky. V Berlíně zkrachoval cukrovinkový gigant Husl. O práci přicházejí i Češi. Feministický podvod agendy 2030 v přímém přenosu. Zpráva OSN o ženách zkresluje pravdu o úmrtích civilistů v Gaze. Genderový dopad krize.
offshore společnosti a luxusní nemovitosti. Korupce v Kyjevě. Ředitel CIA prý osobně požádal ukrajinského prezidenta Zelenského, aby kradl méně. Volební průzkumy v USA ale hovoří jasně. Joe Biden s nejnižším volebním průzkumem veřejného mínění v USA pro amerického prezidenta. No a pokud se k tomu dostaneme, tak se ještě podíváme do Kanady, kde padesátník soutěží s dospívajícími dívkami, slyšíte dobře, LGBT trans inkluze 50letý muž se mohl přihlásit do plavecké ligy pro školačky. Tak to je přehled dnešních zpráv a my se hned vrhneme na první zprávu. Ambiciózní plány zatím selhávají. Evropská unie dodává Zelenskému pro válku na Ukrajině jen polovinu slíbené munice. Evropská unie chtěla do března příštího roku vybavit Zelenského milionem kusů dělostřelecké munice. Nic z toho nebude. Musel připustit na jednání ministrů obrany v Bruselu šéf zahraniční politiky EU Josep Borrell. Bude to jen asi polovina, jak tvrdí Borrell. Loni v březnu státy Evropské unie hlasitě oznámily, že chtějí během následujících 12 měsíců předat Zelenskému milion nábojů dělostřelecké munice. Měly by být organizovány ze zásob členských států, ale také prostřednictvím nových projektů společného zadávání zakázek. Nefungovalo to, musel uznat šéf zahraniční politiky EU Borrell na jednání ministrů obrany v Bruselu. Prezident Zelenský zatím od loňského března obdržel 330 tisíc nábojů dělostřelecké munice a Evropská unie chce nyní tento a příští měsíc dodat dalších 200 tisíc nábojů. Borrell však neví, odkud mají pocházet. Alespoň o tom nic neříká v článku německé veřejnoprávní televize ZDF. Ukrajinská armáda spotřebuje za den více munice, než všichni zbrojaři v zemích EU dohromady dokáží vyrobit za měsíc. Nedodání slíbených dodávek je z velké části způsobeno vlastním přičiněním. Celkově země Evropské unie nemají kapacitu v daném časovém období vyrobit tolik dodatečné munice. Konec konců i armády ve svých zemích musí být zásobovány a Evropská unie také uzavřela dlouhodobé smlouvy na dodávky zbraní s jinými zeměmi. Samozřejmě chtějí zachovat i svou vojenskou techniku, aby se mohli například účastnit občanských válek v Arábii. Na konci výčtu neúspěchů je samozřejmě to, co se děje na Donbasu. Ukrajinská armáda zlikviduje za den více munice, než všichni zbrojaři v zemích EU dohromady, jak jsem již říkal, dokážou vyrobit za pouhý měsíc. Nyní se podíváme na LGBT progresy v Německu, protože tam nebezpečně míří i k nám a pokud do dneška ještě někdo netušil, o čem je takzvané manželství pro všechny a kam vede, tak velmi dobře poslouchejte. V rámci LGBT ideologie chce německý ministr Buschmann reformy rodičovského práva. Spolkový ministr spravedlnosti Buschmann chce takzvaně zrovnoprávnit partnerství lesbických žen s manželstvím. Po narození dítěte má být péče o narozené dítě automaticky převedena na partnerku matky. Otec již nehraje žádnou právní roli, stejně jako právo dítěte vyrůstat se svými biologickými rodiči. Pokud se v dané lesbické ženě narodí dítě, měla by její partnerka automaticky získat dítě do péče. Podle současného právního stavu musí partnerka matky dítěte v Německu dítě osvojit, což u nás ještě není možné, chvála Bohu, aby získala plnou péči.
přičemž podmínkou je souhlas biologického otce. Biologický otec musí dát souhlas. Eufemisticky nazvaná reforma rodičovského práva by zrušila nejen právo otce pečovat o své biologické dítě, ale také právo dítěte vyrůstat a být vychovávano svým otcem a svojí matkou. Spolkový ministr spravedlnosti Marco Buschmann při svém nástupu do funkce ohlásil zvrat v rodinném právu. Konec konců je to i součástí koaliční smlouvy. Ten zahrnuje provedení takzvané reformy rodičovského práva a tím i reorganizaci podřízených otázek práva styku a péče, jako je například právo adopce. Tyto eufemizmy nemohou zakrýt skutečnost, že přirozené rodičovské právo je zcela postaveno na hlavu a potřeby a zájmy dětí jsou zcela ignorovány ve prospěch seberealizace dospělých, v tomto případě LGBT. Stejně tak jako v České republice i v Německu matkou dítěte je žena, která ho porodila. Tak zní v Německu paragraf 1591 BGB německého občanského zákoníku, což je základní právní předpis v německém občanském právu. Takzvané manželství pro všechny samozřejmě mění občanský zákoník i v České republice. BGB říká, že matka může být pouze jedna, nikoliv dvě, tři nebo více. Když žena adoptuje dítě, stává se jeho matkou v právním smyslu se všemi povinnostmi a právy, které nelze přenést na druhou ženu. Dítě si samozřejmě nemůže vybrat, s kým bude vyrůstat. Dítě musí přijmout biologicky z logiky věci neplodné a tudíž nepřirozené spojení mezi svými dospělými pečovateli, kteří se vydávají za rodiče, ačkoliv ve skutečnosti je to pouze jeden rodič. Mluvíme samozřejmě o LGBT párech. Stejně jako oddělené dítě má stále matku a otce, ale už žádné další rodiče. Minister spravedlnosti Buschmann chce nyní tento zásadně nedostatečný model vztahu povýšit na státní model rodiny, čímž se zcela podbízí LGBT lobby, která udržuje mocnou síť nejen se zelenými, ale především s FDP, no a u nás samozřejmě s Piráty. Tak, to byla jedna velmi varující zpráva. My v Německu zůstaneme, protože mnoho německých společností je zde v krizi. No a v rámci krize hospodářství v Německu píší obchodní asociace ohnivý dopis kancléři Scholzovi. To, jaký má vývoj vlastně té hospodářské krize v Německu, dopad i na Českou republiku, si povíme později. Mluví se o frustraci a nejistotě. Přední německé podnikatelské svazy bijí na poplach vzkazem pro kancléřství. Poslouchá německá vláda vůbec ještě stížnosti podnikatelů? Podnikatelské svazy napsali ostrý dopis kancléři Olafu Scholzovi. Jak uvedla německá zpravodajská mainstreamová televize NTV, přední německé podnikatelské svazy napsali pobuřující dopis kancléři Olafu Scholzovi. V dopise mimo jiné píší, cituji, politický, sociální a ekonomický vývoj, ve kterém se naše země nachází, sledujeme se velkým znepokojením. Tvrdí se, že v mnoha firmách a podnicích se šíří frustrace a nejistota. Průmyslová výroba se stále více přesouvá z Německa do zahraničí. Německo se jako obchodní místo stává čím dál méně atraktivní. Střední třída se zmenšuje, neinvestuje se a důvěra klesá. No a Mezinárodní měnový fond má velmi pesimistickou předpověď pro rok 2024. Zazní v kancléřství varovná slova z biznisu.
Ve skutečnosti je Německo z hlediska hospodářského růstu mezi západními průmyslovými zeměmi a mezi zeměmi G20 na posledním místě. A Česká republika se stejnou politikou se veze hned za Německem. Mezinárodní měnový fond také vypracoval velmi pesimistickou prognózu německé ekonomiky na rok 2024. Fond porovnal 6 ekonomických regionů a 16 zemí. Německo je absolutně na dně a bude hůř. Německá ekonomika se z krize jen tak nedostane, stejně tak jako Česká republika. No a nyní se podíváme do Evropské komise, protože se nám nyní blíží termín podpisu té mezinárodní pandemické smlouvy WHO a že tato akce má velkou oporu právě u současné Evropské komise, není třeba pochybovat. Byla pandemie koronaviru skutečně velkým experimentem. Eurokomisařka na Světovém ekonomickém fóru chválila digitální očkovací certifikáty COVID, a to jako vzor pro zdravotní umělou inteligenci. Na Světovém ekonomickém fóru ve švýcarském Davosu Stella Kyriakides, komisařka Evropské unie pro zdraví a bezpečnost potravin, ocenila digitální certifikáty COVID jako příklad toho, jak lze využít umělou inteligenci a technologie. Digitální certifikáty COVID rovněž chválí za to, že se, cituji, staly způsobem života. Stella Kyriakides, komisařka Evropské unie pro zdraví a bezpečnost potravin, se ve středu 17. ledna během setkání Světového ekonomického fóra ve švýcarském Davosu nazvaném Digitální řešení zdravotní péče. Komisařka Evropské unie pro zdraví ocenila tedy digitální certifikát COVID jako příklad toho, jak používat umělou inteligenci a technologie, což uvedl LifeSite News. Panel se zpočátku soustředil především na to, jak může umělá inteligence pomoci odhalovat nemoci nebo načíst rentgenové paprsky, než přešel k využití širšího sdílení a ukládání dat ve zdravotnictví. Účastníci diskutovali o tom, jak překonat obavy o soukromí. Kyriakidesová promluvila poté, co Gianrico Farrugia, prezident Mayo Clinic, řekl, cituji, vlády po celém světě musí zasáhnout, aby řešili problémy s digitální infrastrukturou. No a Kyriakidesová k tomu uvedla. Opravdu musím uznat, že nemůžeme dovolit, aby potenciál, který máme v digitalizaci zdravotnictví a umělé inteligenci, vedl k nespravedlnosti. A stalo se to a viděli jsme, že abychom mohli využít veškerý potenciál toho, o čem mluvíme, potřebujeme také infrastrukturu. Kyriakidesová byla optimistická na základě dosavadní práce Evropské unie s digitálními certifikáty COVID. Chci se jen na chvíli zastavit a podívat se na příklad toho, co se stalo během pandémie. Dříve to neexistovalo, ale digitální certifikát COVID se po pár měsících stal způsobem života. To řekla Kyriakidesová. Nyní se zamysleme velmi důkladně nad těmito slovy. Skutečně tedy bylo řečeno pouze jinými slovy, že prostřednictvím certifikátu o očkování na SARS-CoV-19 v rámci, dle některých zdrojů, uměle vyvolané pandemie, se povedlo zajistit, aby lidé, respektive jejich život, byl prostřednictvím certifikátu ovladatelný,
Skutečně se povedlo, aby certifikát mnozí lidé považovali za způsob života, tedy aby se stal jedním z jeho aspektů. Certifikát potvrdil, že držitel byl vakcinován a uzdraven, nebo zda byl testován jako neočkovaný s negativním výsledkem. Bylo použito k zamezení přístupu těch, kteří odmítají očkování na různá veřejná místa, čímž se naléhalo na občany 27 států, aby se nechali očkovat, jak již dříve informoval LifeSite News. Kyriakidesová poznamenala, že certifikát umožňoval lidem cestovat. A o to tady právě jde. Tak to byl další takový, řekněme, vývoj týkající se digitalizace digitálních certifikátů a stále žijící a trvající COVID pandemie, i když dnes už jen na té politické úrovni. My se nyní přesuneme do OSN a řekneme si něco o financování agentury pro palestinské uprchlíky. Agentura OSN je prý součást problému na Blízkém východě, tvrdí ministr. Financování agentury OSN pro palestinské uprchlíky se zkratkou UNRWA je v problémech. Financování agentury OSN pro palestinské uprchlíky pozastavilo několik zemí, neboť se proti jejím zaměstnancům množí nepěkná obvinění. Hezká obvinění však pravda, ale snad ani neexistují, zejména pokud jde o finance, válku či lidské životy. O tom, jaká je role agentury OSN ve sporech mezi Izraelci a Palestinci, se hluboce diskutuje. Není tomu tak dávno, co agentura UNRWA oznamuje, že propouští 12 svých zaměstnanců kvůli jejich údajnému zapojení do útoků, které 7. října spáchal Hamas, jak uvádí server SVI swissinfo.ch. Švýcarsko zatím nevyplatilo finance pro rok 2024 s tím, že a čeká na výsledky vyšetřování této záležitosti ze strany OSN. Šéf UNRWA Filipe Lazzarini varuje před těžkou finanční situací organizace, zejména vzhledem k tomu, že hlavní dárci, tedy USA a Německo, oznámili zastavení financování. Rovněž Bidenova administrativa a Spojené království pozastavili financování této agentury OSN. Naopak Irsko a Norsko slibují podporu. Generální tajemník OSN Antonio Guterres žádá země, aby zaručili kontinuitu činnosti UNRWA navzdory obviněním, kterými je v uvozovkách zděšen. Minister zahraničních věcí Ignacio Cassis kritizuje UNRWA již od roku 2018 a tato kritika nyní získává na podpoře. Sněmovna reprezentantů schválila snížení finančních prostředků pro UNRWA, což vyvolalo rozpory v parlamentu, ale nakonec byl dosažen kompromis. Nyní se zdá, že se politická scéna přiklání na stranu Cassisova kritického postoji vůči této agentuře, zejména kvůli obvinění z antisemitské výuky ve školách provozovaných agenturou OSN UNRWA v Gaze. No a kdo s ní má problém? Podle deníku Wall Street Journal bylo mezi 12 zaměstnanci UNRWA, kteří byli propuštěni kvůli údajnému napojení na útoky, 7 učitelů ze škol. Pierre-André Péč ze Švýcarské lidové strany řekl v sobotu švýcarskému veřejnoprávnímu rozhlasu RTS, že když loni navštívil školu UNRWA, byl mu odepřen přístup do tříd a k učebnicím. Citát dokazuje, že s touto organizací byly vážné problémy.
Někteří lidé se také obávají, že švýcarské peníze skončí v rukou teroristických organizací a vyzývají v této věci k nulové toleranci. Zpráva zpravodajské služby, kterou citoval deník Wall Street Journal, odhalila, že od 7. října Hamas ukradl zásoby u NRWA v hodnotě více než 1 milion dolarů. Zatímco tito švýcarští politici naznačují, že existují i jiné organizace, které by mohly pomoci obyvatelům Gazy, konkrétně Červený kříž, jiní se domnívají, že UNRWA je prakticky nenahraditelná. Sociální demokrat Carlos Omaruga řekl RTS, že potrestání UNRWA je především potrestáním obyvatelstva, které je v Gaze v nouzi a neexistuje žádná alternativa. Organizace OSN UNRWA se stará o přibližně 5,9 milionů potomků Palestinců, kteří uprchli ze svých domovů po vzniku státu Izrael. Kromě provozování zdravotnických a vzdělávacích zařízení UNRWA uvádí, že poskytuje životně důležitou pomoc 2 milionům lidí v Gaze. No a jaká je mezinárodní reakce? Již dříve, v roce 2018, Spojené státy pozastavily pomoc organizaci UNRWA. Finanční toky byly obnoveny až v roce 2021. Nyní se Bidenova administrativa rozhodla, podobně jako dříve Trumpova, pro okamžité pozastavení financování. Spojené království následovalo jejího příkladu, ale stejně tak se ozvala i kritika vůči rozhodnutí vlády. Amnesty International UK například uvedla, že pozastavení financování je strašné rozhodnutí a mělo by být zrušeno. Mezi země, které pozastavily svou podporu, patří Austrálie, Estonsko, Německo, Itálie, Japonsko, Rumunsko a Nizozemsko. Z České republiky plynou peníze nadále. Lze sledovat složitý politický kontext, který panuje kolem existence UNRWA a který způsobuje, jak mohou obvinění a politická opatření ovlivnit financování a činnost jakékoliv organizace. Debaty ve Švýcarsku odhalují různé postoje, které se pohybují od důrazné kritiky a požadavků na okamžité ukončení financování až po její obhajobu. Tak, to bylo k agentuře OSN a zastavení financování. Tato zpráva je důležitá i z toho důvodu, že je možné pozastavit nebo zcela zastavit financování různých institucí a různých mezinárodních nebo nadnárodních organizací, pokud je proto politická vůle. Je to nejlepší a nejméně agresivní nátlaková akce a v podstatě se k ní, jak již bylo zmíněno, uchýlilo Německo, USA, Velká Británie a podobně. Takže není pravda, že pokud je republika, v našem případě Česká republika, tak říkajíc vázána mezinárodními úmluvami, že vždy se musí tyto úmluvy plnit tak, jak nám sdělují naši vládnoucí politici. Pojďme dále, vrhneme se hned na Green Deal, protože se nám rozhořela diskuze o zelené lobby a o agendě 2030. Agenda 2030 a klima ideologie. Pouze 3 kusy oblečení ročně. Lety každé 3 roky a o 95% méně aut. Psycholog a autor bestselleru Jordan Peterson vedl v rozhovoru s nizozemskou aktivistkou Evou Vlaardingerbrück a německým organizátorem
farmářů, protestu zemědělců Antonim Lím o demonstracích právě německých farmářů. Peterson také diskutoval o souvislostech s agendou udržitelného rozvoje 2030, kterou je vázána bohužel díky Sobotkovi a jeho vládě i Česká republika a městským programem C40. Zelení, klima ideologie, udržitelný rozvoj a agenda 2030. Citát. Naše vláda chce výslovně dosáhnout negativního růstu, kritizoval bývalý policista Anthony Lee. Do 2 let zničili naši ekonomiku, odpojili nejbezpečnější a nejúčinnější jaderné elektrárny na světě. To bylo cílem zelených od 80. let. Od té doby jsme museli prosit o elektřinu z Francie. Ničíme nejlepší automobilový průmysl na světě. Zelení chtěli podle bestselleru Jordana Petersona udělat cnost z degrowth nebo snížení růstu, což se rovná ekonomickému kolapsu, který nedosáhne ničeho kromě toho, že nejchudší na světě ještě více schudnou. Peterson poukázal na to, že od roku 2005 existuje takzvané Twinning měst C40, který zavádí protirůstovou agendu 2030, která obchází parlamenty a demokratickou kontrolu. Podle Petersona a oficiálního webu C40 mezi jejich požadavky patří automobilita, 95% snížení vlastnictví soukromých automobilů do roku 2030 s cílem snížit emise o 28%, likvidace parkovacích míst ve městech, letecká doprava, lety na krátké vzdálenosti pouze každé 3 roky s cílem snížit emise o 26%, což zničí velmi důležitý turistický průmysl v Evropě, jak dodává Peterson. Oblečení. Pouze 3 kusy oblečení ročně na občana, aby se snížily emise o 39%. Oblečení by se mělo místo nákupu pronajmout nebo recyklovat. A možná, ironicky dodáno v České republice, k tomu budou třeba povoleno pár svetrů paní Adamové Pekarové. Stavebnictví. Snížení stavební činnosti s ocelí a cementem o 35% a 56% pro snížení emisí o 26%. No a nakonec potraviny. Snižte spotřebu masa na 16 kg na osobu a rok. To znamená 43 gramů za den, abyste snížili emise až o 37%. Aliance C40 v současnosti zahrnuje 97 měst celého světa, což představuje 700 milionů lidí a čtvrtinu celosvětové ekonomiky. V Německu mezi ně patří Berlín a Heidelberg. Zelená lobby chce snížit životní úroveň v západním světě o 85%, říká Peterson, a je naprosto připravena obětovat dělnickou třídu a chudé své zelené agendě. Antiprosperitivní agenda se v Nizozemsku v uvozovkách vydařila a vyústila v protesty zemědělců, které vedly k radikální změně politiky a vítězství strany svobody Gerda Wilderse v celostátních volbách. V České republice se dle oficiálního seznamu k výše uvedenému zavázala města 2. A to ne zcela překvapivě hlavní město Praha a pozor, nové město na Moravě. Mimo jiné, tato města chtějí do roku 2030 mít tato města absolutně a úplně bez aut. A abychom měli jasno v tom, co nás v rámci tohoto utopistického románu čeká za příběh, vyjmenoval pro Bloomberg Eric Corey Fried několik jednoduchých opatření pro takzvanou uhlíkovou neutralitu. Zakažte spalovací motory v centrech měst.
Na každou střechu instalujte solární panely. Převezměte elektrickou přenosovou soustavu. Kupte každému obyvateli elektrickou koloběžku. Tak, to jsou neomarxistické, zelené, neomarxistické postupy, které samozřejmě jsou v plném proudu, to nejsou pouze tedy nějaké přání pár pomatenců nebo nějaké předpovědi. Ne, toto skutečně jsou tvrdé plány, které se tvrdě realizují. My samozřejmě víme, že se proti těmto plánům, Green Dealu a podobným nesmyslům v celé Evropě velice, řekněme, mohutně protestuje. Nejedná se jen o zemědělce. No a my se teď podíváme na zprávu, která se právě těch protestů týče. Akce proti pravici v Německu z pohledu klimatických hnutí. Vy, co jste poslouchali v pátek pořád, kde jsem osvětloval 2 hodiny celou problematiku toho takzvaného boje proti pravici, který v Německu probíhá, a to za organizace, samozřejmě neziskových organizací, za politiku, ale zejména i médií, a velmi se spekuluje, protože k tomu určité souvislosti samozřejmě napovídají, velmi se spekuluje o tom, že je to tak, jak to bylo za socialismu řízeno, takže i nyní je vše řízeno těmi tajnými službami. Tak samozřejmě, že víte, o co se jedná, a že ta situace je, řekněme, velice, velice zlá. Klimatické sekty v Německu opouštějí zelenou ideologii a místo klimaaktivismu nyní raději bojují proti pravici. Během propalestinských a protiizraelských demonstrací ztratilo hnutí Fridays for Future svůj obsah. Nyní se snaží si vytvořit morální půdu na demonstracích proti pravici. Protesty zemědělců v Německu odhalily něco zásadního. Němci stávky podporují a podporují i takzvané traktorové blokády. Toto porozumění u klimatických lepičů neexistovalo. Organizace Letzte Generation, tedy poslední generace, proto prozatím oznámila ukončení svých lepících kampaní. Lepící kampaně jsou kampaně, kdy se jejich aktivisti přilepovali buď to k vozovce a nebo přímo k vozidlům. Masové demonstrace proti pravici však otevřely nové pole působnosti. Německá pobočka Fridays for Future s Luisou Neubauerovou zvláště vynikla na demonstracích proti AfD. Klimatické sekty využily svého plného mobilizačního potenciálu, aby přivedly školáky a studenty do ulic. Grunar Schupelius popisuje další pozorování v Berliner Zeitung. Klimatické hnutí Friday for Future udělalo chybu s protiizraelskými prohlášeními na propalestinských demonstracích. Co Greta Thunbergová ještě nechápe, zřejmě zazvonilo na poplach pro její německou kolegyni Neubauerovou. Protiizraelská hesla na demonstracích v Německu? Tak to nefunguje. Hnutí Fridays for Future nyní dostalo šanci takzvaně očistit svou image na protipravicových demonstracích, a tato příležitost byla hojně využívána. Obecně lze říci, že boje proti pravici se staly prioritou pro klimatická hnutí, která se snaží získat zpět svou morální půdu. Během nedávných protestů se ukázalo, že občané lépe chápou a podporují protesty zemědělců a
než lepící kampaně klimatických skupin. Toto pochopení chybělo v jejich dosavadních aktivitách. Německá pobočka Fridays for Future, vedená Luisou Neubauerovou, se výrazně angažovala v demonstracích proti straně AfD, což dokazuje nový směr protipravicové mobilizace. Nedávné kontroverze týkající se protiizraelských prohlášení na propalestinských demonstracích ukázaly, že klimatická hnutí, včetně Fridays for Future, dělala chybu, kterou nyní snaží napravit účastí na protipravicových protestech. Tato změna poskytuje hnutí příležitost obnovit svou image. Vážení a milí posluchači, dovolte mi k tomu ještě aktuální poslední poznatky. V sobotu byla v Berlíně předpovídána obří demonstrace proti pravici, proti AfD a v podstatě proti celé střední třídě. Na tuto demonstraci se mělo sjet až 100 tisíc lidí. Někteří lidé v České republice bohužel sdílejí, já už jsem o tom mluvil, videa z Německa, kde jsou zaplavená města skutečně 10 000 lidma a rozplývají se nad tím, že, cituji, Němci už se probudili, kdy to bude u nás. Prosím vás o jednu věc. Než budete něco sdílet, podívejte se pořádně, o co se jedná. Jak tam uvidíte rudý prápory, duhový vlajky, symboly radikálních levicových organizací, nejedná se o podporu střední třídy, zemědělců, dopravců a dalších, ale jsou to demonstrace, a nyní pozor, které jsou svolávány neziskovými politickými organizacemi, podporovány masově a masivně médii, protože je a bylo potřeba potlačit informace týkající se těch protestů zemědělců a samozřejmě živeny naprosto lživými kauzami, vylhanými kauzami, které pravděpodobně zinscenovaly tajné služby a tyto demonstrace nemají s odporem občanů proti vládě nic společného. Závěrem k tomu jen dodám, že v sobotu tedy, co se měla konat ta demonstrace v Berlíně a mělo na ní přijít 100 000 lidí, tak nakonec na ní přišly 3 000 lidí, média uváděla 100 000 lidí a na organizaci těch pouhých 3 000 lidí bylo zapotřebí 1 300 neziskových organizací. 1 300 německých politických neziskových organizací svolalo demonstraci, na kterou nakonec přišlo 3 000 lidí, i když německá média uváděla, že jich tam bylo 100 000. Přes 100 000 lidí bylo na té demonstraci zemědělců v lednu, ze kterých jsem přinášel právě i živá vysílání. Média tehdy uvedla, že jich tam bylo 8 000. Jsme opět v 80. letech. Média jsou řízená s největší pravděpodobností opět tajnými službami za pomoci dnes tedy ještě i neziskového sektoru, a je potřeba si tohleto řádně uvědomit. Nic. Jdeme dál. V Berlíně ještě zůstáváme, protože je to zpráva, která se přímo týká i České republiky. V Berlíně totiž krachuje 23 poboček cukrářského giganta, kdy krize dopadá i na Českou republiku. Hospodářská krize v Německu se přelévá do Česka. Nyní to, co my tady říkáme už téměř rok, tak se objevuje v německém tisku. V Berlíně zkrachoval cukrovinkový gigant Husl a o práci přicházejí i Češi. Tři hlavní prodejci sladkostí Husl,
Ailes a Arco se připravují na krach a podali návrh na konkurs u okresního soudu Norderstedt. Ve třech prodejnách cukrovinek pracuje 1200 lidí. Prodejnách, ale výrobnách. Jejichž mzdy jsou zajištěny díky penězům z insolvence na další 3 měsíce. Návrh na konkurs německého cukrovinkového giganta a konkurzní správce. Tři hlavní prodejci sladkostí, Husl, Ailes a Arco, se připravují tedy na krach a podali návrh na konkurs u okresního soudu. Jak informuje Berliner Zeitung, Die Stimme Berlins, Husl se 17 pobočkami v Berlíně a 6 dalšími v okolí má za prozatímního insolvenčního správce právníka Dietmara Penzlina. No a mnoho zaměstnanců velkovýrobce cukrovinek je v ohrožení, a to včetně poboček v České republice. Ve třech prodejnách cukrovinek pracuje 1200 lidí. Jejichž mzdy jsou zajištěny, jak jsem říkal, penězi z insolvence, a to na další 3 měsíce. Advokát Penzlin se snaží zachránit velikonoční biznis a hledat kupce pro části nebo celé společnosti. No a všichni tři maloobchodníci patří do německé Confiserie Group se sídlem ve Velštetu ve Šlesvicku-Holštýnsku. Toto je již druhé insolvenční řízení v krátkém čase, s prvním v roce 2021 kvůli dopadům té takzvané pandemie COVID-19. A jaký je rozsah a význam na trhu i v České republice? Skupina Deutsche Confiserie provozuje 300 poboček v Německu, Rakousku a České republice. Husl je lídrem na německém trhu s cukrovinkami s tržním podílem kolem 10%. No a po více než 100 letech přichází krach. Arco a Ailes převzali Husl v roce 2018. Společnost Arco převzala v roce 2016 35 prodejen značky Ailes od pražírny kávy Darboven, která předtím převzala malou pražírnu Arco ve Valštetu. Historie obchodu Ailes sahá až do roku 1873, kdy Joseph Ailes otevřel první specializovaný obchod s kávou, čajem, vínem a cukrovinkami v Mnichově. Takže to bylo taková ukázka toho, jak když krachují firmy v Německu, na které je Česká republika naprosto zásadně navázána, jak se to projeví i u nás. My se nyní podíváme na feministický podvod agendy udržitelného rozvoje v přímém přenosu, protože zpráva OSN o ženách zkresluje pravdu o úmrtích civilistů v Gaze. Zpráva OSN o ženách zveřejnila dokument nazvaný Genderový dopad krize v Gaze, který tvrdí, že mezi civilisty zabitými v konfliktu v Gaze je 70% žen a dětí. Nicméně, analýza skutečných čísel odhaluje řadu nedostatků, naznačujících, že cílem dokumentu je propagovat falešný genderový narrativ, nikoliv podporovat informovanou veřejnou debatu. Zpráva UN Women obsahuje 6 hlavních nedostatků. Nevhodně kombinuje ženy a děti. Ženy a děti. Zpráva UN Women opakovaně používá spojení ženy a děti, jako by na smrti mužů a otců vůbec nezáleželo. Neuvádí skutečná čísla. Palestinské informační centrum nedávno zveřejnilo zprávu týkající se 28 951 civilních obětí, které byly zaznamenány během současné války v Gaze. Zpráva PIC uvádí, tento počet zahrnuje 12 345 dětí, 6 471 žen, 295 zdravotnických pracovníků, 41 členů civilní obrany a 113 novinářů. Na základě těchto čísel zemřelo také 9 686
civilních mužů. Děti tak představují 42,6% všech civilních obětí. Následují muži 33,5% a ženy s 22,4%. Zpráva UN Women však tato čísla nikde neuvádí. Takže to jen pro informaci, jak radikální feministky sídlící přímo v OSN manipulují a lžou a zkreslují. My se podíváme, protože nám utíká čas teď na Ukrajinu a budeme se bavit o tématu korupce, protože ta je na Ukrajině samozřejmě dlouhodobým problémem a nyní se ukazuje, jak je do toho zapleten, do té korupce a korupčních skandálů, zapleten i sám Zelenský. Offshore společnosti a luxusní nemovitosti. Korupce v Kyjevě. Ředitel CIA prý osobně požádal ukrajinského prezidenta Zelenského, aby méně kradl. Mainstreamový vzor skromnosti, ctnosti, odhodlání a boje za svobodu se pravděpodobně utrhl ze řetězu a jeho aktivity letěl osobně krotit šéf americké CIA. Hrdinský prezident, který statečně a vznešeně hájí západní hodnoty. Korupci ukrajinského prezidenta prý letěl osobně řešit ředitel CIA. O korupci v Kyjevě a údajném osobním setkáním ředitele CIA Williama Barnce s ukrajinským prezidentem Zelenským, na kterém měl Barnes Zelenského požádat, aby omezil korupci, informoval nositel Pulitzerovy ceny Seymour Hersh. Podle zprávy, kterou zveřejnil Seymour Hersh, jsou americké úřady dobře informovány o rozsahu korupce na Ukrajině a s ohledem na tuto situaci korigují své finanční toky. Korupce je údajně tak rozsáhlá, že Washington musel zareagovat na nejvyšší úrovni. Hersh tvrdí, že Burns tajně navštívil Kyjev a setkal se s prezidentem Zelenským a vyzval ho, aby korupci výrazně omezil. Podle informací získaných od některých podřízených prezidenta Zelenského se zdá, že prezident se příliš zahleděl do vlastního prospěchu a že spronevěřil příliš mnoho peněz. Ukrajinský prezident je dlouhodobě podezříván z korupce, ale Západ se snaží tuto problematiku ignorovat, aby si udržel obraz Zelenského jako hrdiného bojovníka za svobodu. Zelenský převedl na manželku velké offshoreové společnosti. Údajně je jedna z nich doslova utajená, avšak z těchto společností stále pobírá dividendy. Podivné finanční toky s miliony dolarů odhalily Pandora Papers. O rozsáhlé korupci rovněž informovali ukrajinští novináři z projektu slidstvo.info. Jedná se o soubor milionů dokumentů, které odkrývají podezřelé finanční transakce stovek politiků a dalších osobností z více než 90 zemí. Prezident Zelenský rovněž vlastní luxusní nemovitost v Itálii. Mnoho dalších, které byly ve vlastnictví jeho firem, například Maltex, byly převedeny na manželku Olenu. Firmy v daňových rájích přitom podle investigativních novinářů bývalému komikovi zřizoval kontroverzní oligarcha Igor Kolomojský, jenž tak chtěl vyprat prostředky ze své bývalé banky. Údajně se jednalo o více než 40 milionů amerických dolarů, a to je číslo s otazníkem.
Dva Zelenského společníci v offshore síti, kteří byli také součástí jeho televizní produkční společnosti, nyní zastávají klíčové pozice v ukrajinské administrativě. Serhij Šefír je nejvyšším prezidentským pobočníkem Zelenského, zatímco Ivan Bakanov vede bezpečnostní službu Ukrajiny. V roce 2017 byl Maltex rozdělen rovným dílem mezi fiktivní společnosti patřící Zelenskému, Juka Vlevovi a bratrům Serhii Šefirovi a Borisovi Šefirovi. Ivan Bakanov, další partner kvartálu 95, který nyní slouží jako šéf ukrajinské tajné policie, byl příjemcem další společnosti, která působila jako pověřenec a správce vlastnictví společnosti Maltex čtyřmi dalšími muži. Dokumenty ukazují, že Zelenský vlastnil podíl ve skořápkové společnosti registrované na britských Panenských ostrovech s názvem Maltex Multi Capital Corporation, která je v uniklých záznamech popsána jako držitel akcí filmových produkčních a distribučních společností. Citát: na braní úplatků ve válečných dobách by nikdo neměl ani pomyslet. Toto prohlásil sám velký Volodymyr Zelenský. Prezident Ukrajiny rovněž plánuje za korupci na Ukrajině v době probíhajícího konfliktu až doživotní odnětí svobody. Zároveň Zelenský žádá od svých tzv. Partnerů více peněz, a to nejen na vojenské výdaje, ale i na platy a důchody. Jak Geopolitan informoval, nedávno veřejně Zelenský vyzval německé úřady, aby přestali vyplácet dávky ukrajinským uprchlíkům a tyto peníze raději převedli přímo vládě do Kyjeva na Ukrajině. Kritika ze západních zemí se také zaměřuje na zastavení dodávek zbraní na Ukrajinu a financování kyjevského režimu. Opozice, která na Ukrajině již de facto neexistuje, protože Zelenský nechal všechny opoziční politické strany nejenže zrušit, ale i zakázat, však tvrdí, že veškeré finanční prostředky putují do kapes zkorumpovaných ukrajinských úředníků a že Západ místo řešení vnitřních problémů utrácí peníze za kyjevskou elitu. Tak a my se podíváme ještě na jednu rychlou zprávu, protože čas se nám blíží ke konci. Skončíme zprávou pozitivní. Joe Biden je s nejnižším volebním průzkumem veřejného mínění v USA pro amerického prezidenta. Sleepy Joe, tedy Joe Biden, má v lednu nejnižší výsledky za volební rok, jak ukázal tento týden průzkum CNN. Výsledek, který podtrhuje jeho rozšířenou neoblíbenost. Vox populi, vox dei. Podle průzkumu CNN podpořilo Joe Bidena v lednu jen 38% voličů. Breitbart News k tomu uvádí, že od zahájení průzkumu v 50. letech minulého století neměl žádný americký prezident před lednovými volbami tak nízkou sledovanost, jako je Joe Biden. Podle průzkumu CNN podpořilo Bidena v lednu jen 38% voličů. Zářné hodnoty, které měl například Eisenhower 77% nebo Johnson 76%, byly ovšem utopické a pro všechny ostatní americké prezidenty po skončení druhé světové války nedosažitelné. Bývalý farmář z Buráky Carter, který měl podporu 58%, a bývalý herec Reagan, ten měl 55%, se v době vrcholící studené války velmi dobře dokázali občanům vysvětlovat kroky vlády. Pro většinu ostatních úřadujících prezidentů se však hranici 50% nepodařilo dosáhnout, a to ani v prvním měsíci volebního roku. Bush junior 49%, senior 47%, si byli zhruba rovni. No a ještě zmíníme Obamu, ten měl jenom 47% a Nixon 49%. Samozřejmě,